přivítat a že díky Jihomoravské komunitní nadaci a díky představitelce paní Maděvičové tady se může prezentovat projekt, který tedy je nazvaný Odcházející krása. A já bych předala slovo paní ředitelce, protože myslím si, že ona na to má snad asi myslím, že největší zásluhu. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych nejdříve poděkovala panu inženýru Zdeňku Škromachovi za příležitost, že můžeme být součástí tohoto krásného historického prostoru. Ten důvod, proč jsme tady, je ten, že Jihomoravská komunitní nadace pro letošní začínající rok vydala kalendář, který jsme nazvali Odcházející krása. Musela jsem najít někoho, kdo to nafotil, a to je paní Markéta Umířová, ta vám něco k tomu řekne. Takže já nebudu dlouho řečnit, jenom jsem chtěla říct, že když jsme tady s paní Velkou Maděvičovou se v březnu roce 2012 sešli a začali vymýšlet, jak celý projekt vznikne, tak asi nás vůbec nenapadlo, jaký úspěch to celé bude mít a jak se to, myslím, doufám, podařilo. U starej Breclavi na hrázi mysliveček sa tam prochází, strelil na lišku, trefil Marišku, Mariška už leží na bříšku. Pěkná sama milá, pěkná zdáš, budeš-li taková, až sám dáš. Ještě pěknější, můj najmilejší, ven si ňa za ženu uhlídáš. Ještě pěknější, můj najmilejší, ven si ňa za ženu uhlídáš.